Další ze série Tatínek čte pohádky. Máme slovíčko mravenec, jablíčko a rýba. Rýbu, to je ptíka třeba taky. Takže byl jednou jeden František a ten František byl tu zelenivý klouček. Jednoho dne měl možnost jít do zoologické zahrady. Ale protože pršelo, rozhodl se, že do zoologické se mu nechce a maminka ho nenutila. Akorát měla strach, jakýže to vlastně vymyslí náhradní program. Mohli by jít třeba do lesa, na borůvky, na kopřivy, nebo na houby. Ale co pak má cenu chodit na houby, když bez tak najdou houby? To se jim moc nechce. A tak se rozhodli, že doma budou něco vyrábět. A František vymyslel, že vyrobí doma mravenčí farmu. Mravenčí farma není jen tak. Na to je potřeba se pořádně připravit. Co by tak mohl František na mravenčí farmu všechno potřebovat? Kdo to ví? Mravence. Co ještě? Terárko. Co ještě? Písek. Výborně. Co ještě? Jídlo. Dobře. A přesně tak to František nachystal. Terárko nebo akvárko, nasypal do něho písek, nasypal do něj nějakou hlínu, nějakých listí a teď potřeboval ty mravence. Nesmírně se těšil, až se bude dívat, jak se ty mravenci v tom písku, v tom akvárku hrabou cestičky, chodbičky a tunely. A on na to bude krásně koukat. A tak šel do toho lesa, i když pršelo, aby tam nachytal pořádně velký mravence. Potřeboval je na něco nalákat. A tak si vzal sebou nakrájené jablíčko, na které chtěl vylákat ty mravence, a až ty mravenci vylezou na to jablíčko, tak je pochytá do krabičky a odnese se je domů do svojí nové připravované mravenčí farmy. Přišel do lesa a rozlíží se. Kde by v lese mohli být nějaký mravenci? Hledal, ale mravence neviděl. Mravenci v lese totiž mají mraveniště úplně jiný, než třeba na zahradě. Jak se pozná v lese mraveniště? Kdo to ví? Je to velká hromada jehličí. Tam, kde je velká hromada jehličí, budou určitě jistě také mravenci. A taky, že jo. Mezi stromy, mezi smrky a borovicemi najednou obrovská halda jehličí. No prosím vás, kdo to takhle nahrabal? A najednou kouká a v té haldě je jehličí se pohybuje tisíce černých velkých mravenců. Teď přišla Františkova chvíle. Potřeboval je nalákat na jeho nakrájené jablíčko, dal ho do krabičky, udělal od krabičky jablíčkovou cestičku k mraveništi, aby ty mravenci šli po té jableční cestičce až do té krabičky a až jich tam bude mít dost, tak tu krabičku zacvakne a odnese domů i s těma mravencema. Doma tu krabičku vezme a vysype ji do své mravenčí farmy a bude se dívat, jak se tam těm mravenčkům krásně žije. Zdá se, že nápad to byl výtečný.
Mravenci brzy ucítili jablíčko a vyrazili pro něho. Jenže mravenci místo, aby jablíčko okusovali, tak si ho začali skládat na záda a odnášet do jejich vlastního velkého mraveniště. To by člověk nevěřil, jaký velký kus jablíčka takový jeden malý mravenec unese. Mravenec totiž unese až několikanásobek své vlastní váhy. To je jako kdybych já, který vážím třeba plus minus 85 kg, unesl třeba 300 kg. A to byste teda koukali. Tak takhle mravenec unese několikanásobek svý váhy. Akorát, že mravenec neváží 85 kg, ale jeden mravenec, kolik může vážit jeden mravenec? Třeba 10 kg? Nebo víc? Nebo víc? Třeba 2 gramy, správně nevím. 10 kg to vyvážil celý mraveniště s jeličím, viď? No a když měl teda nakonec František v krabičce asi tak 15 až 20 mravenců, krabičku zacvaknul. Cvak a bážil domů. To bude něco. Těšil se. Jenže zrovna dávali v televizi Zoo, když přišel a zapomněl úplně na to, že má v kapse krabičku s mravencema, sedl k televizi a začal zírat na seriál Zoo. Miluje haďáka, protože haďák rozumí hadům a jistě by rozuměl i mravenců. A tak kouká na tu Zoo a najednou se začne drbat na noze. Něco ho tam kouslo. Au! Znova. Maminka říká, Františku, koukej se na film, nebo jdi spát. Co tady pořád děláš? Co pořád drbeš? Mami, mě něco kouslo, koukni, kouslo tady taky. No opravdu, ale co to je? Snad tu nemáme blech, když tady lezu nějaký mravenci. Tady máme mravenci, kde jsme vzali mravenci? Ježíš, maminko, to jsou ty moji mravenci. Já jsem si přinesl z lesa do svojí farmy. Já na ně zapomněl. No, Františku, teď nám tady všude lezou po bytě. Já tu ty mravence nechci. A běžela do kuchyně pro plácačku na mouchy, aby tou plácačkou ty mravence pořádně zabila. A začala se ohánět plácačkou doleva, doprava, doleva, nahoru, dolů, mlask. Jeden mravenec mrtvý, třetí, pátý. A František křičel, maminko, ne, ty musí jít do mojí farmy, nezabíjej ty mravence, prosím. A maminka je teda začala chytat. Ale to byste koukali, takový mravenec, jak může být rychlej. Mravenečkové malí, ty jsou ale rychlí, no nějaký ještě nachytali. Asi jich 6 zabili, 15 jich chytili. Františku, 6 plus 15, 21. Kolik si měl mravenečků? Já nevím. No snad už tady žádný neleze, to je teda štěstí, tak teda chodě do té svojí farmy a hýbaj spinkati. Papa, dobrá.